zabijam. Ja zmiar. Invitey. Ale mávejte, kámo. Dementi, když sem běžíte. No to je, invitey. Počkej, já tady lutím cestu. Já lutím cestu, ještě počkej. Jsi, jsi, jsi. Robte si begy po ceste hlavne. Ej, poďme po tých cestí lečiť. Ja kúpim s targetem, počkej, tak ja kúpim, ty ešte budeš lečiť toho targeta? Jo. Daj moc, ale niečo. S targetem, ja kúpim červenú kartu a krepu. Už tam to tam. Pásite, kurva. Kde teda chceme build? Ale ne, tam už niekto je v buildka. Tak D9? Ja nemôžu vybehnúť, proste. Další den. Hold it, hold it. Dobré, hodíte bagy, hodíte bagy. Já mám máš. Já jsem utýzí, tvoje. Musím se vysvětlit. Pojďte ven, dolutit ty bagy. Bagy, co? Jde to na to. Pod na zim byla. Everyone ve skrepě, everyone ve skrepě hlavy. D4. Ahoj, tady jste si bagy, kdo máte. A ty měli to bag jeden. No, no, no. Dobré, pojďte do těch 3 line, ať nás nevidí, ono to je si. Mám, mám, dva konty potřebám, dva konty. Říkejte, kdy mám dávat to, já nevím vůbec, kde to dávat. Tak. Prázdný, jděte dolů se nabrat. Ej, kde je na bek? Já jdu na ruku. Já skampaňa, bož do letí, paká. Týpek, v bryči, čo je na bolest, týpek, na bolest. Ej, proč ale běda není? Já mě to hápka, ale pojďte koukat na tu skrepu, ať tím hrají. Stříle je. Já ho lidi. Směry, bej sam. Dobrý. Rokeli se. No? Jich je mega moc. A pikneš ho, dobré? Hard lamo. Jedne bez? Jsem se hodně raket domkal. Dobrý, máme. Kačete mi na hlavu. Letí zpátky už, dělejte. Už je na rufě. Vlavo hore, bedňa, gapečko. Všude jsou tady gapečka, bedňa. Zdrhejte. Běžte. Pojďte ke skeplení, ke skeplenina. Já je nezabiju, bo já jsem to posral. Okay. Už letí. Já jsem tam nechal syričky, mami. Já jsem neměl ani jednu syričku. Hej. Brzyči. Chytněte se. Jeden den? Kompam, nemám co dobí na střeše, ještě si kupám. Dostali raketu na větku. Jde pro mě, co si děláte,
To se běž, ty kulávo. Pojďte, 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 oh my God. Jdeme tu pravou, jak nám staví tu platformu? Pošel, pošel. To není platforma, to je raid věcka, která... Ty vole. Další do sebe. Zbytne, to jsou sebetky. Prosím, mrzvíkujte. Spektr, já to hodím. Já už jde ten rosa. Co aderálové? Tam jde. Tady full jim aderálů. To není mu, to je spektr. A má to ju? Ně. To je vzniký. To je vzniký, to zvládat. Já jim roketím tu redmisu. To SSOčka. Tam jsou všechny týmy, co jsou na serveru, tak jsou u naší base.